Nazdar bando, já jsem Steak, vítám vás u tohohle z toho novýho speciálního videjka. Proč speciálního? No já jsem před pár týdnama vydal ve výkologu takovou zmínku o Pokémonech, o mých kartičkách, co mám. A ty se vám strašně líbily. Já jsem si musel na to koupit album a seřadit si je. Tak si řeknu, co bych tady natočil. Třeba vás to taky bude zajímat. Bude taková nostalgie a tohleto videjko se bude skládat ze dvou částí. První část je, že vám tady ukážu moji sbírku úplně všech 150 základních Pokémonů, protože myslím, že mám úplně všechny. No a jelikož se tyhle ty původní balíčky už sehnat nedají, by the way chci říct, všechny tyhle ty Pokémoni, co tady jsou originál. Není to žádný fake koupený někde u Vietnamců nebo z Vyše. Tak jste chtěli, abych tady rozdělal třeba balíčky i nových Pokémonů. No tak jsem si nějaký koupil, úplně mě chytla nostalgie, když jsem je poprvé chytnul do ruky, ty vole. A na ty se podíváme v druhé části videa. Každopádně už teďka jsem si obnovil můj Instagramový Pokémoní účet, takže ten máte v popisku videa, klidně tam hojte follow. No a já myslím, že se na to můžeme rovnou podívat. Já jsem si tady připravil GoPro, aby to bylo hezky takhle vidět. Každopádně ty Pokémony mám rozdělený podle typu, to znamená, tady jsou travnatý, abych to tak řekl, tady jsou ohnivý, vodní a tak dále. Já bych tady chtěl ještě poděkovat Pokémon Collector.cz, což je taky klučina, co má Instagram a řeší tam Pokémony, protože já jsem tady nějaký neměl, tak jsme si chvilku psali a on mě jich spoustu dodal. Třeba tohle z toho Venusaura. Já jsem třeba toho Venusaura nikdy předtím neměl. Tohle z toho Erika Venusaura, toho mám celkem už dlouho, ale klasicky jsem poprvé v životě i po těch 20 letech, co jsou kartičky, viděl až teď. To samý Koga Beedrill a Koga Kakuna, taky jsem neviděl, že taky Pokémoni existují. Jak můžete vidět, nevím, jestli to je teďka stejný v těch nových pokémonních kartičkách, ale v těch původních bylo třeba i víc verzí stejného Pokémona. Taková malá vsuvka a zajímavost, Ekans je pospátku Snake a Arbok je pospátku Kobra. Jinak tady si myslím, že nic zácného není. Tady možná tenhle ten Holo Nidoking asi trošičku. Možná ještě tenhle ten Giovanni Nidoqueen, toho jsem taky nikde v žádný sbírce moc jako neviděl, ale upřímně nevím, jak jsou častý. Tak, můžeme jít dál. Jo, i vím, jeden Pokémon, co mi fakt jako chybí, tak je klasický Mak. Já tady mám jenom toho Kogamaka, ale klasickýho Maka nemám. A to si myslím, že je jeden z málo Pokémonů, který tady jako není. Jinak je tady třeba i Erika Victreebel, klasický Victreebel. Tady už pomalu končíme s travnatýma. Weezing, Dark Weezing i Koga Weezing, to je taky dobrý. Každopádně, když se podíváme na ty ohnivý, tak vidíte, že Charmandu mám celkem dost, dokonce i Blaine Charmandra, ale když se podíváme dál, tak ano, je tady Holo Charizard, jedna z mých nejdražších kartiček a stav. Tam bych řekl, že je docela pěkný. Takže paní opatrně ho tady dáme. Tak. Tady taky zajímavý, mám tady dva Holo Ninetales, ale mám tady i Brock Ninetales a Blaine's Ninetales. Taky nevěděl, že jsou až takhle klasika. Blaine's Arcanine, ten je taky holo. Flareon, tenhle ten Flareon je z té nový edice, ten je z těchto z těch nových Pokémonních karet. Já už jsem si jeden balíček rozdělal, takže jsem si koupil nějakou speciální edici třech balíčků, kde tenhle ten byl. Přemýšlím, že až je budu sbírat, jestli teda vás bude zajímat unboxing těchto z těch karet, pokud jo, hoďte like. Takže těch prvních 150 bych dával do tohohle alba a těch zbylejch 700 nebo kolik jich ještě je, tak na to mám vyhrazený speciální druhý album. Každopádně tohle Lavados, to je vlastně Moltres, akorát toto německy. To jsem si všiml až teďka, že když se podíváte, tak je tam prostě němčina na té kartice, tak říkám OK. Ale je to promokarta, sice německá promokarta, ale přece. Mrkneme se dál, tady už jdem zase na vodní blasto a z toho jsem taky nikdy neměl. To jsem měl až teďka díky tomu týpkovi, takže ten se mi taky mrtě líbí. Misty Gold, tady, Polyver. Ten v první edici, tady vidíte Edition 1, je to holokarta. Je to jiný typ, tady ty všichni jsou vodní, je vlastně jeho předchůdci. Já jsem tomu říkal bojový, nevím jestli tohle je bojový, já jsem tomu říkal bojový. Těmhle hnídákům, takže to nebyl vodní Pokémon. Jinak tady ty dva jsou holo, tady Misty Tentacruel taky holo. Ono těch vodních o té místě je spoustu, ale tady třeba zase jiný horší než je klasika, jo. Několik druhů. Tak, mrkneme se dál. Tady není nic speciálního, asi Misty Seedra Prilays. No, tak tohle je hodně speciální kartička, na to bych úplně zapomněl. Tak a tady Gyarados, to je úplně what the fuck karta. Jsem nikdy neměl, cíle. A jsem nikdy neviděl tuhle tu kartičku předtím, než jsem ji teďka získal. No a tady zase Arctos, což je zase ten německá verze Articuna. No jasně, kamarádi, Pikachu nemůže prostě chybět, mám tady hnedka tři druhy. Raichu, těch mám docela dost, abych tak řekl. Nějaký holo, nějaký normál. Nějaký taky jiný. Tak, tady něco speciálního, LTSuč Magneton, toho jsem měl už hodně dlouho. Tady zase Zabdos se nepřekládal do němčiny, ten zůstal pojmenovaný úplně stejně jak v angličtině. Alakazam, toho jsem vždycky strašně moc chtěl. Já vím, že kamarádi ve škole ho měli a já jsem prostě vždycky říkal, kámo, já ho chci, mě chybí. A třeba byly doby, kdy jsem měl tohleto album před 20 lety a to byl jeden z málo Pokémonů, co mi chyběl a věděl jsem, že ho spolužáci mají a nikdy mi ho nedali. Nebo nevyměnili za něco jiného, to jsem jim nabízel spoustu věcí. Soupou, zase dvě verze,
Hunter. Tady jsem si evidentně vyhrál s těma duchama, protože Ghastly Hunterů i Gengarů mám spoustu. Taková jedna zajímavost, tenhle ten Hunter tak je hvězdičkovej. To vím, že se tyhle ty Pokémoni dřív určovali podle toho, jak jsou vzácní, že byly kolečka tady, to znamená, že jsou úplně obyčejní, pak tam byly kosočtverce, to znamená, že jsou taky jako trošičku, a pak byly hvězdičky a holohvězdičky. A holohvězdičky byly ty nejvzácnější a hvězdičky taky byly takový rare. Takže tady mám Rare Huntera, pak tady mám Sabrina Gengar, to je docela pohodička. Mewtwo a Mewa, za ty jsem hrozně rád Mewtwo a to je toho Pokémona jsem měl hrozně dlouho. To je fakt snad jeden z prvních Pokémonů, co jsem měl. By the way, ty kartičky jsou fakt jako z 99. Já když jsem to sbíral, tak jsem fakt za to dával celý moje kapesný, ty vole. Tady, ten Pokémon kolektor z Instagramu, co mi tuhletu kartičku prodal, že tahleta kartička je jako hodně rare. Dark Duck Trio a ještě jako holo. Pak tady jsou nějaký klasiky, tady nevidím nic extra speciálního. Možná tady Brock Duck Trio, toho jsem taky nikdy neviděl předtím. Tak, Machampa, toho jsem měl taky dlouho. Brock Raidon, Hitmonlee, Hitmonchan. Kabutops byl jedna z mých prvních holokaret, tyjo. Tak, když se podíváme tady na ty, tak asi nic extra. Tady, Clefairy, Clefable, Wigglytuff. Tím, že tohle je podle mě kartička, kde má týpek jako nejmenší útok, nejméně životů, ale prostě je to fakt jako vzácná karta. Tady Kangaskhan, toho jsem taky nikdy neměl. Tyto, tady jsou nějaký Eevee. Tohle to už je teda ve strašném stavu, tohle kartička. Ale tady, hele, Dragonite. A rovnou dva, jeden klasický a jeden holo. Tady pak mám trenéry, to asi projdu rychle, protože tam mi nepřijde nic jako zvláštního. A tady mám pak ještě z té první edice karet, co vycházela, nějaký Pokémony z té druhý 150 nebo druhý stovky. Ty jsem si tam takhle nedával, ty jsem nechal takhle, protože o ty mi moc nejde. Dark Tyranitar, holo, tak ten si myslím, že je asi jako dobrý. A tady Lugia, to je si myslím můj úplně nejvíc nejvzácnější Pokémon. A když jsem si hledal cenu týhle z té karty, kdyby byla jako v top stavu, tak mě to vyšlo na docela dost 1000 korun. Takže tohle byla moje sbírka. Klidně mi na ten Pokémoní Instagram pošlete vaši sbírku, jestli máte nějaký fotečky, ať se můžeme o to podělit. Když jsem ty Pokémony dával do tohohle z toho alba, tak to fakt byla strašně velká nostalgie. A opět jsem si řekl, hele kámo, prostě musím se podívat, jestli se dělají i právě nové karty, jestli to ještě furt funguje, jestli si Pokémoni vůbec jako sbírají v České republice, jestli to někoho zajímá. A když jsem jako koukal po internetu a obecně po sociálních sítích, tak jsem zjistil, že docela jo. Spíš teda hodně mezi mladýma nebo mezi lidma, který na to fakt má jako peníze, tak se tyhle ty kartičky hodně teďka sbírají. Super, řekej kámo, musím se nějaký koupit, musím se na to podívat, protože když člověk pak otevře ten balíček, tak je to úplně jiný pocit prostě. Takže tohle celé byla moje sbírka a my se teďka podíváme na unboxing těchto z těch balíčků. Na to tady mám tohle to druhý album, který jsem si řekl, že si založím právě pro ty úplně nový, tak tady mám zatím 10 Pokémonů, protože jsem rozbaloval jenom jeden balíček. Ale já jsem se na tohle video těšil strašně dlouho, protože jsem se hrozně dlouho chtěl rozbalit. Měly by to být ty úplně nejnovější balíčky z verze Sword and Shield, konkrétně to jsou Darkness Ablaze. Mám jich tady 7, s tím, že teďka do videa si jich otevřeme 6. Tím 7 se ještě podíváme, co budeme dělat. Každopádně, ještě než se podíváme do tohle z toho unboxingu, tak bych tady chtěl představit sponzora tohle z toho videa, a to je služba Boosteroid. Věřím, že spoustu z vás ji zná, kdyby náhodou ještě někdo ne, tak stejně vám teďka do videa. Hodí ještě malou vsuvku. Stejku? Díky Stejku a rovnou mám pro vás úplně úžasnou zprávu, protože servery Boosteroid pro Slovenskou a Českou republiku jsou v Bratislavě na Slovensku. Přítomnost těch serverů na Slovensku má výhody jako rychlejší připojení, nízkou latenci a lepší kvalitu. Tímhle způsobem společnost Boosteroid vynakládá maximální úsilí, aby vám poskytla nejlepší zážitek z cloudových her na trhu. Pro ty z vás, kteří vlastně nevědí, co to Boosteroid je, tak já vám to teďka řeknu. Boosteroid je služba cloudových her, která vám umožní hrát v prohlížeči nový, ale i starý hry bez toho, abyste si cokoliv stahovali nebo například instalovali. Mají k dispozici více jak 200 her, které můžete hrát na počítači, notebooku nebo třeba i na mobilu. Jo, přesně tak, hry na počítač můžete hrát na mobilu. Klidně k tomu můžete použít ovladač, díky kterému to bude zábavnější. Navíc pak klidně můžete s kamarádama hrát na pláži nebo třeba v parku. Tak se nezapomeňte připojit jenom za 4,16 euro za měsíc, protože speciální ceny jsou stále k dispozici. Klikněte teda na odkaz, co mám v popisku videa, a staňte se součástí herní revoluce.
Stejku, je to tvoje. Díky, Stejku. Hoši, teď je tady něco, na co jsem se strašně těšil celý týden, co mám ty kartičky doma. O, jdeme si je rozdělat. Každopádně, jak jsem tomhle z tom videjku říkal, tak pokud byste chtěli unboxingy těchhle z těch karet častějc, nebo jestli byste je vůbec chtěli, tak mi to určitě napište do komentářů, hoďte lajčisko. Já to v příštích videích asi budu kombinovat společně s Pokémon Go. Každopádně ohledně těchhle z těch balíčků, tak se zaměříme na to, jestli tam najdeme VMAX Charizarda. To je úplně ta nejdražší kartička, která by vůbec měla být v téhle sérii k sehnání. Každopádně další VMAX karty taky určitě bude super úlovek. Tak já to asi vezmu úplně random. Aha, tak to budu muset otírat obráceně. Já jsem koukal na nějaký unboxingy, myslím, že se mají odpočítat 4 karty a dát se dopředu. A teď, jo, dobrý. A mělo by to začínat být to energií nebo něčím slabším. Jednu psychickou energii, pak tady je Gotorita, vůbec nevím, co to je. Pak tady je Kabut. Hele, trenér, to jsem nevěděl, že jsou v těchto těch kartičkách i trenéři. Nice, Turbo Pack, Vanillite, je hezký název. Gotorita, počkej, to jsou úrovně, no. Tak to jsem dobrý, tak jsem tady získal hnedka. Evolve, Nikit, nějaká liška a taková vánoční mě přijde trošku. Shelmé, Lavitar, toho mám, Ježišmarja, toho mám. Z té původní 250 a myslím si, že tady bych měl mít Pupitara, jo? V minulém balíčku, v jeho druhou fázi, tu mám tady, takže takhle mám skrývat. A poslední karta, co tady je, ne, to není poslední karta ještě, ale Axel Rock. Oh, to je taky úroveň. Nice, no kámo, tak se mi to tady začíná hezky zbíhat. A tady ještě, já mám dvě hvězdičky v tomhle balíčku. Nice, Talonflame. OK, a ten vypadá docela dobře. Tak upřímně bych řekl, že tohle to nebylo vůbec špatný, tak já stávám trošku bokem. A jde se pívat ten další balíkos. Já jsem fakt jak malý, já si pak úplně vzpomínám, jak jsem to rozdělával jako dítě, ty vole. Jak jsem furt chodil do obchodu a kupoval jsem si a já to furt rozdělám obráceně, takže takhle. Tady teda píšou na té první kartice, že mám jednu online, ale já to online stejně řešit nebudu, takže pro mě jsou tyhle ty kartičky zbytečný. Takže to udělám jinak, já vám je sem budu dávat takhle. Takže kdo si to první vezme, toho to je. Takže si to videjko klidně stopněte, tady máte takhle dva první kódy, tak schválně mi napište do komentářů, kdo z vás to využil. Tak já zase odpočítám 4 karty a jdem se na to podívat. Hele, další energie, mně se ty energie hrozně líbí. Tak, tady je, zase trenér, dobrý ty, ale já z toho snad složím nějaký hráčský balík. Ohnivýho a kámo, to je úroveň, zase, myslím, jo, je, super. Tak dobrý ty, to jsem nevěděl, že to bude až takovýhle pohodový. Tak, další energie a ta vypadá dobře, ale to je nějaká jiná, je to nějaká speciální. Hiding Energy, tady nějaká leklá ryba s 30 životama, 20 to Kufant, OK. Jako na to, že to je takhle jako basic, tak má 100 životů, to mě přijde docela dobrý. What the fuck? Podle mě už jim docházely nápady, když vymýšleli další a další Pokémony, aby na to mohli hustlit další a další peníze. Takže tady je obživlej šálek na čaj, ty vole. Tady zase vodní Feebas, to vypadá jak Magikarp trošku. Passimian, OK. Oh, nice. Familiar Bill. A pak tady je poslední. Hydreigon. Asi, jestli se to takhle čte. Taky vypadá dobře tahle ta kartička. Ale já jsem rád, že se mi tady zatím ty kartičky neduplikujou, takže to je super. Tak, vezmeme další balík a sadím se na to mrknout. Já jsem koukal, že hodně lidí rozbaluje třeba 50 balíčků ve videu, je to přijde docela hodně. Je to jenom pokud tam vyloženě hledáš fakt nějakého speciálního Pokémona. Já jsem chlap, já umím buď to mluvit nebo dělat něco, neumím dělat víc věcí zároveň. Ale prostě asi to bude tak, že toho prvního Pokémona vždycky uvidíte. Připravte se další kód teď. Tady máte další kód na Pokémona. 1, 2, 3, 4. Hodíme dopředu. Hele, ohnivá energie. Ta se mi líbí. Parasect, yes! Já jsem tady chtěl mít nějaký Pokémony z prvních 150, takže jsem strašně rád, že tady je Parasect z první série. Toho si pak hodím určitě do toho svého původního balíku. Toxapex. Jaký velký deštník jako trenér. Pak je tady tenhle pták, Fletching. Pak je tady Bimpot. To taky vůbec neznám tohle Pokémona. Má číslo 767, tak ještě abych ho znal. Grimer, yes, druhý Pokémon, ty vole, z prvních 150. A ten je pěkný. Mně se líbí, že ta grafika fakt jako se posunula. Klink, OK. Ducklet, dobře. A počkej, to znamená, že tady zase budou dvě jako rare karty, jo? Tak to je hodně nice. Decide, do I? Nebo jak se to vyslovuje? A pak je tady tohle. Carina. Takže zase dvě hvězdičky v balíku, tak to je hodně nice. Dobrý, kam už tady pomalu dochází místo. To jsem rozbalil jenom pár balíčků. Takže paní, můžu vám říct, že na mě to strašně baví. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit, protože já chci rozdělávat další balíky do videa. Nechci se to rozdělávat jen tak, chci to rozdělávat společně s váma. Tak zase se připravte a tady máte tenhle ten kód. 1, 2, 3, 4. Tak bude tam energie. Jo, vodní energie tu tady ještě nemám. Zatím se mi nestalo, že bych tady měl nějaký duplikát. Solrock.
OK. Kabu, toho už tady někde mám, myslím. Kabu a už tady mám, takže ty mám dva. OK, první duplikát. Simisáč. Simisage. Tak nějak třeba řekněme, že by se to mohlo vyslovovat. Skity, jo, tak tu jsme si ukazovali. Dejno, tak když váš v kroku za krokem na tu jednu dceru. Hej, Dejno. Jigglypuff, yes, další z první 150ky, super. Dunsparce, já myslím, že tohle už jsem tady možná měl, a jestli ne, tak možná v té první 150. Kling, tak ten už tady byl, to vím. Jigglypuff, oh, ale ten je kámo, ale hoši. Hoši, není každý Jigglypuff stejný, dobrý. A co je tady? Salamence V, nice. První Včko, není to sice V-Max, ale věřím, že i ty Včka jsou docela jako dobrý, takže tohle je super. Takže z tohle balíčku mám radost, hlavně z toho Jigglypuffa. Ale koukám, že tady u toho Jigglypuffa je změna, protože on původně byl bílej, myslím. A teď je psychický. Tak, máme tady další balík, takže se podíváme na další balíček. Takže tady pro vás mám dalšího pokeše a to je tady. 1, 2, 3. 4, jdem na to, hele, energie, zelená, dobrý. Trainer, jasně. Lyron, tak toho neznám, tohle Pokémona. Simipur, toho taky neznám. Kling, tak ten už je, to už je takový standard, ten Kling už musí být všude, že jo? Ducklet, toho už tady mám jednou, takže Duckleta už mám dvakrát. Mareep, OK. Paras, oh yes! Tak mám celou úroveň Parase i Parasecta, nice. Dobrý, tak z toho jsem nadšenej. Každopádně já jsem teďka, jak jsem začal hrát na Pokémon GO, tak některý Pokémony už lovím i v té aplikaci, ale nevybavuju si, že by tam byl nějaký z těch zatím. Gotita, už tady mám taky Gotitu, ta už je taky Klank a tohle je speciální. Klink a Klank, je to jsou Pokémoni, já myslím, že to byl trenér, aha, dobrý. Takže tady je tenhle ten Klank. Mně se líbí, že u těch nových, tak to nemusí být hvězdička, aby takhle jako byl holo, když to tak řeknu, přijde mi to trochu holo. Tam je potom Drakoviš. A ten je holo, hele, ten je holo, takže to je super. Nice. Zatím jsem z nich nadšený. Já už se těším, až to budu zase třídit, jo. To mě vždycky baví, prostě si vzít to album a takhle si tam budu na ty pokeše. Já jsem fakt jako malej tady v tom. A máme tady poslední balíček v tomhle tom videjku. I když ještě tady máme pak tohle Charizarda. Zase kód pro vás. 1, 2, 3, 4. Hodíme to hore. Tak, energie, tuhle tu už mám. Simpur, toho už tady mám taky, dokonce tady hnedka. Lunatone, OK. Tartix, tak Artix, ty vole. Vimpot, to už tady mám taky. Panelby, ten vypadá hezky, to se mi líbí ta animace. Toxel, tak ten je hodně unavený evidentně. Sinistý, toho už mám. Ježíš, ty mi spojili. Vyšivaši, tak toho už tady mám taky. A nice, tohle je hezká kartička, trené. A co tady máme pak? Koperáža, ten vypadá dobře, tenhle sen Pokémon. Ten vypadá hodně nice, taky je holo. Takže tady mám 11. What the fuck? 2, 4, 6, 8. Já jsem v tomhle tom balíčku měl 11 Pokémonů. Dobrý, ty vole. Tak oni tam byli dva spojený, že jak si asi ten, to co to dělá, ty balíčky se asi myslel, že to je jeden poke. Dobrý, takže já tady měl 11 pokešů. Nevím, jestli se vám to někdy stalo, napište mi to do komentu. Tak jo, já tady mám ještě tenhle ten jeden balíkos, ale tenhle ten si rozdělám do storíčka na mým Pokémoním Instagramu, Stejkovi spojovní Pokémoni. Odkaz je v popisku videa, takže se tam určitě mrkněte, že právě teďka ve stories tak je rozbalování tohohle z toho balíkosu. Rono mi tam klidně hoďte follow, protože já tam budu přidávat různý updaty. Každopádně, jak jsem říkal, pokud se vám tohleto videjko líbilo, příště bych to asi zase trošku obměnil, že by byl třeba unboxing spojený s Pokémon GO a to by mohla být naše taková nepravidelná série, co vy na to. Tak hoďte lajčisko, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!